Adam Prskavec, manažer kolekcí společnosti Lasvit pro Severní Ameriku. Dobrý den. Dobrý den. Jak bylo složité dostat českou firmu na americký trh? Dobrá otázka, zajímavá otázka. Asi každá firma ví, jaké jsou ty začátky. Pro nás bylo od začátku důležité budovat Ameriku, respektive americký trh, paralelně s dalšími trhy. To si myslím, že je důležité zmínit, protože ten americký trh je velmi specifický oproti ostatním. A jak moc to bylo těžké? My jsme začali na bázi reps, což jsou vlastně lidé, které už mají kontakty, nějakým stylem vás chtějí reprezentovat. A nebyl to úplně ideální model, kterým jsme se chtěli orientovat do budoucna, ale na ten začátek to vypadalo, respektive když se na to podíváme dnes zpětně, tak to vypadá jako dobrý model. Na ten začátek firma začala 2007, primárně teda Hongkong a Middle East, ale jak jsem zmínil, paralelně jsme rovali tu Ameriku a až někde kolem 2014, 2015 jsme se zbavili tady těch reps, kdy jsme začali najímat vlastně naše lidi, Čechy, in-house jsme si všechno chtěli tak nějak řešit. Takže začátek na bázi těch reps, kteří nás představili dál, a potom od těch 2014-2015 jsme šli tou vlastní cestou. My se teď nacházíme ve čtvrti Soho. Mm-hmm. Jak dlouho jste třeba hledali ten správný prostor pro ten showroom, zároveň aby byl třeba v centru? A zároveň, aby třeba nebyl tak drahý ten nájem, který samozřejmě v New Yorku může dosahovat opravdu velkých rozměrů. Tak jak tahle cesta probíhala? Taky skvělá otázka, protože ne každá z firma si může dneska dovolit mít tady tu prestižní adresu v Soho. Jak jsem zmínil, kolem 2014-2015 jsme se zbavili tady těch reps, ale furt ta značka, ten brand Lasvit nebyl tak povědomý, takže neměl takové povědomí, takže my jsme tomu vlastně dopomohli tím, že jsme tady otevřeli tento showroom v Soho. Trošku to samozřejmě vyžadovalo větší investici, ale chtěli jsme prostě sdílet tu prestižní adresu s ostatními značkami, které jako jsou třeba Floss, Artemide, případně další nábytkářské firmy, velké italské nábytkářské firmy, které jsou kolem nás. Asi nemusím zmiňovat, ale to hledání nebylo zas tak těžké, protože jsme věděli, kde chceme být, jenom byla otázka priorit. Vaše společnost už má jako zvuk i ten, řekl bych, globální. Přesto jako jsme v Americe, respektive v New Yorku, jak jste jako pracovali s tím, abyste sem přitáhli ty lidi, to znamená s marketingem, dávali jste nějak o sobě vědět, jakým způsobem? Samozřejmě dávali jsme o sobě vědět, dáme stále o sobě vědět, to povědomí o českém skle je potřeba furt budovat, ačkoliv kolem roku 2018-2019 jsme se dostali do fáze, respektive do bodu, kdy už spíše ty designéři a architekti chodili za náma, dnes chodí za námi, což je vlastně ten bod, kam se asi každá luxusní značka chce dostat. Tady bych teda řekl, že je ještě důležité rozdělit zákazníka od toho komerčního a od toho koncového zákazníka, protože ten koncový zákazník je asi mnohem těžší na to ho edukovat o něčem. Většinou to dělají ty designéři a architekti, se kterými my primárně chceme spolupracovat a spolupracujeme. Takže na tohle se nám vlastně osvědčilo takové, asi můžu říct, paritovo pravidlo, kdy my jsme se zaměřili na 20% těch největších firm tady v Americe, zejména v New Yorku, a to nám přitáhlo 80% toho biznesu, a to jsme dělali ze začátku skrze nějaké cold callování, samozřejmě pomocí marketingu z Prahy. Máme všechno si řešíme z Prahy in-house, jak jsem zmínil, máme tady teda lokální PR agenturu, která nám s tím tak trošku pomáhá, ale od toho víc a víc odstupujeme, protože cítíme, že, jak jsem zmínil, 2019, ty lidi spíš chodí za náma a my už jenom tak nějak se na tom vezeme, řekl bych. Co byste doporučil jiným ostatním českým firmám nebo podnikatelům, kteří by chtěli proniknout na americký trh? Co by se jako měli připravit? Takový nějaký pár jako základních rad,
co byste jim doporučil z té zkušenosti, co tady máte? Bavili jsme se o té adrese v Sohu a ještě předtím, než jsme začali tady to interview, tak jsme se bavili o těch částkách, takže asi první radu bych řekl, že připravte se utrácet hodně peněz tady, pakliže to opravdu myslíte s americkým trhem vážně a chcete tady dělat nějaký biznis. Každopádně to je jedna z těch věcí. Jo. Ta nejdůležitější tady je připravit se nebo nasát takovou tu americkou kulturu. A americká kultura je service culture. Potřebujete prostě servisovat toho klienta na té nejvyšší úrovni. Takže doporučil bych, aby sem ty lidé nebo majitelé různých biznesů přijeli, nasáli ten trh, případně se spojili asi s českým domem, Czech Tradem. Já tuším, že ty poskytují skvělé informace a takovou tu vstupní, nebo pomohou s tou vstupní bránou. A pokud pakliže to jsou firmy podobné našemu biznesu, tak asi tak, jak jsme začínali my na bázi těch reps, a postupně to prostě tlačit a být trpělivý. Přesto byly nějaké krizové momenty, kdy jste si říkali, že jste si třeba ukousli moc velký krajíc, že se na to vykašlete a zabalíte to tady něco, nevím, nějaké nečekané prostě výdaje nebo cokoliv, samozřejmě byl covid a další věci. Myslím si, že ne, že od začátku vlastně fungování Lasvitu jsme věděli, že Amerika pro nás má jednu z největších priorit, takže to pro nás může být velmi lukrativní a důležitý trh. Takže může se samozřejmě stát, že nějaký ten rok, ta daná buňka, ať je to Amerika, Asie, Evropa, nefunguje tak, jak jsme si představovali. Každopádně Lasvit řekl bych, že je dneska tak globálně diverzifikovaná firma, že pokud jedno z tady těch teritorií vypadne, takže to není zas takový problém, že jsme schopni někde ubrat a někde zase přidat, takže ne. Čem jsou američtí zákazníci specifičtí? Vy už jste říkal, že hodně je potřeba klást důraz na ten servis, tu zákaznickou, nějak, to servisování. Ještě byste něco, jako třeba rozdíly mezi Američany a řekněme Evropany nebo Čechy? Určitě koukal bych se na ty rozdíly a zase mezi tím komerčním a koncovým zákazníkem. Ten koncový se asi nebude zase tak lišit, přece jenom Amerika nazývá se melting pot, tuším, jako tavící, takový kotel. Takový kotel tavící, ano. Takže ten koncový zákazník se tak nebude lišit jako ten komerční. Například oproti Indii nebo Číně, kde se asi hodně vyjednává, tlačí se na cenu, tak tady ten trh, řekl bych, že je víc vydevelopovaný. Často se na meetingu zmíní budget, očekávání, veškeré cíle toho klienta i naše. A je to mnohem přímočařejší. A to bych řekl, že je dané tím trhem, jak moc tady je vydevelopovaný a lidé si věří. Neočekává se tady asi, že by si někdo podrazoval nohy, protože to se může stát jednou, možná dvakrát a pak asi končíte. Takže to bych řekl, že je druhý ten z bodů, který je důležitý. Jsme v USA. Jak důležitý pro vás ten americký trh je právě z hlediska tržeb? Dneska je Amerika jeden ze dvou nejdůležitějších trhů pro Lasvit. A však tomu tak nebylo úplně vždycky, protože jsme si říkali, že Amerika má mnohem větší potenciál. Třeba kolem toho roku 2014-2015, kdy jsme skončili na bázi těch reps, tak jsme věděli, že můžeme dělat mnohem víc biznisu tady. A to se nám vlastně osvědčuje dneska, a kdy Amerika je, jak jsem zmínil, jedna ze dvou nejdůležitějších buněk. Takže vám ten biznis tady roste? Ano, určitě. A dá se říct třeba procentuálně, kolik procent ročně nebo meziročně? Jo, tak můžu zmínit, že třeba minulý rok jsme očekávali, nevím, teďko nesem můžu úplně zmiňovat čísla, to asi nechám na finančním řediteli, případně majiteli, ale skončili jsme i nad tím už tak nadhodnoceným, řekl bych, jak to říct, odhadem o nějakých 40%, 50%, což je docela zajímavé. On je těžké predikovat ten trh, nebo respektive ten náš biznis je docela těžký predikovat, ale jo, řekl bych, že se daří. Teď mi napadá, vidím tady vlastně ty vaše produkty. Jak to sem vlastně dovážíte, aby se to nerozbilo? To je zajímavá otázka, aby se to nerozbilo. Je to sklo, že jo? Takže musíme být velmi opatrní, ale
Všechno, respektive převážnou většinu, sem vozíme v kontejnerech a veškeré to sklo je tak zabalené, tak řekl bych až odborně zabalené, že ta procentuálnost toho, kdy se něco rozbije, je kolem 2-3%. A to šipujeme po celém světě. Co mluvám za to šipujeme, nevím asi, jaké jiné slovíčko zrovna zvolit. No a mohl byste říct třeba, jaký nejdražší jako lustr nebo nějaký jako váš produkt jste tady jako prodali? Produkt, tak to, co vidíme tady kolem nás, tak jsou takzvané kolekce, které jsou primárně do rezidencí. A tak jako když půjdete tady vedle do Gucciho a chcete si koupit kabelku nebo své ženě kabelku, tak by měl přijít sem klient a říct si, já chci tady to svítidlo do svého obývacího prostoru nebo kuchyně. A to se pohybuje, jestli můžu zmínit, asi v dolarech kolem 3 000 až třeba 20 000 dolarů tamhle v rohu. Ale když se bavíme o tom komerčním biznese, tak to jsou i miliony dolarů. Kolikrát i desítky milionů dolarů. Jako za jednu tu kolekci? Za jednu instalaci. Instalaci. Mhm. A to strašně záleží na tom právě budžetu případně. Jasně. No a už prodáváte i nějakým, když jsme v Americe, nějakým celebritám? Ano. Můžete zmínit někoho třeba, aby jsme si udělali představu, kdo má český třeba lustr doma? Dobrá otázka, tyjo. Přemýšlím, já teď úplně nevím, jak je to s tím, jestli můžeme někoho zmiňovat nebo nemůžem. Vím, že třeba asi můžu zmínit tady pro Tiffanyho jsme dělali instalaci, která Tiffany to vlastně teď otevřel se nedávno, to je měsíc zpátky, svůj velmi prestižní obchod na 5. Avenue, tak třeba pro Tiffanyho jsme dělali customizovanou plastiku, tu instalaci. Jestli můžu zmínit úplně koncové zákazníky, to nevím. Vím, že třeba Justin Bieber asi postuje na Instagramu nějaké své videa, kde v pozadí jsou třeba tady ty svítidla, tak to je asi veřejně známá informace. Příště mu musíte říct, ať vás označí. Přesně ne. Co COVID? Jako COVID stejně jako u nás v Česku i Ameriku dost jako zasáhnul, v podstatě bylo všechno zavřeno. Mm-hmm. Jak jste se s tím popasovali? COVID pro nás nebyl zas tak úplně náročný a to asi z toho důvodu, že ten náš biznis je v tomhle velmi specifický. On docela dlouho trvá, než se že to kasino nebo nějaký hotel, restaurace dokončí. Takže my jsme ten rok 2020 a ještě ten konec roku 2019 začali a skončili teda velmi, velmi dobře, nebo měli našlápnuté do toho covidového roku velmi dobře. Takže ten konec roku 2020 byl docela poměrně silný, ale zase se to přehouplo do toho roku 2021, kdy se projektově takzvaně se ten biznis náš prostě vyprázdnil, byť teda zase ten rezidenční sektor trošičku dohnal tu ztrátu, ale ne v takovém měřítku. Na druhou stranu zase rok 2022, bounce back, nakopnul nás zpátky a my teď v tom jenom pokračujeme a jak jsem zmínil, 2020 jsme o nějakých 40-50% víc, než už bylo to naše očekávání a v tomhle roce vidíme, že v tom jenom pokračujeme, takže byla to zajímavá doba, která se nás dotkla, řekl bych jenom decentně a teď jakoby se nic nedělo a pokračuje se dál. Říkal jste, že Amerika je pro vás druhý nejdůležitější trh. Mm-hmm. Kde teda všude operujete? Pochopil jsem, že taková ta největší, nechci říct centrála, ale to zastoupení máte tady přímo, kde jsme teď v New Yorku, ale předpokládám, že Amerika je obrovská, že těch poboček máte asi víc. Ano, tak jediná pobočka je Ofico tady v Soho, jak jste zmínil, je nás tady cca 6. A pak máme další kolegy, kteří nesídlí v nějaké pobočce, mají možná nějaké pronajaté coworkingové centrum a spíše pracují z domu. Máme kolegu na Floridě, kolegu v Kolorádu, v Boulderu, menší městečko kousek od Denveru. A potom třetí kolega, poslední, který je teda mimo New York, ten je v LA, přímo v Kalifornii v LA. A to je, co se týče toho projektového biznesu. Asi je důležité zmínit, že LASVIT má dneska dvě, respektive tři, ale dvě primární, dvě primární cesty a jedna z nich je ten projektový biznis a ta druhá je ten kolekcový biznis, což jsou tady ty produkty. A na to se díváme, že chceme otevírat partnerství chceme otevírat strategizované partnerství skrz
nábytkářské obchůdky. To znamená, když půjdete někam do, asi nebudu zmiňovat jména, ale prestižního italského nábytkářského krámu, kde budete mít krásný gauč za x desítek tisíc dolarů, tak nad ním by mělo být svítidlo od Lasvitu. A to je ta cesta, kterou se chceme udávat a to je vlastně i moje práce. Proto teď třeba ve středu letím do Chicaga, kde máme partnera a i zároveň event s docela prestižním design studiem. A to je skvělý příklad, kde máme italskou kuchyni, italský nábytek a obklopen českým Lasvitem. A tak my fungujeme vlastně po celé Severní Americe. Teď se snažíme něco vybrat i v Mexiku a potažmo i Panama, Brazílie, ale primárně teda pro nás teď hlavní ta celá Amerika, Severní Amerika. Teď jako svět, celý svět v podstatě nakupuje v podstatě úplně všechno na e-shopu. Jak to máte s těmito aktivitami? Taky si zákazníci u vás nakupují si nakupují online věci? V Evropě vím, že se máme vlastní e-shop. Na Ameriku se na to díváme, že nechceme mít úplně vlastní e-shop, ale spolupracujeme skrz právě partnery, kteří už mají to pozadí toho webu a veškerou tu logistiku tak zmáknutou, že vlastně my do toho nemusíme investovat tolik, ale na bázi tady té spolupráce nám to dává mnohem větší smysl. A některá svítidla, ne všechny si člověk tady v Americe dokáže koupit online, ale ne všechny, protože vyžadují určitou... Ty produkty jsou docela specifický na to, aby si je klient koupil online, takže spíš na ten online se koukáme jako na skvělou marketingovou příležitost. Dává nám to vlastně, řekl bych v angličtině, brand visibility. A to je něco, co nám pomáhá právě v tom offlineu potom, kdy ty lidi přijdou do toho krámku a vidí to světlo, to svítidlo vlastně na tu kuchyni, třeba koupí celou tu sadu dohromady. A jak se vám osobně žije, líbí, nelíbí v Americe nebo přímo tady v New Yorku? Už jste tady asi taky díl, tak dokázal byste to nějak zhodnotit, jak to tady vypadá z toho, myslím, normálního klasického života, ne pracovního? Normálního klasického života? Asi každý nevím, jestli to tady úplně jasný. Normální klasický život, ale takový ten běžný. Rozumím. Je to hezká otázka, protože já jsem teda v Americe, teda v USA od roku 2016, studoval jsem tady, vybral jsem si dva, řekl bych, asi nejhorší státy, Georgie, Atlanta a potom Idaho, takže to byla velmi kulturní... Takový šok trošku, no, kulturní šok. Ale zároveň i skvělý prozření pro mě. Já teda dneska říkám, že nebejt New Yorku, tak už v Americe nejsem. Ono vlastně mezi New Yorkem a LA nic moc není, možná ještě Chicago se dá. Má to, každé to město, každá ta lokalita má své, jak se říká, kulturní specifika. Každopádně mě New York baví, myslím si, že asi jste sami poznali po pár chození tady New Yorkem, že je to velmi vibrantní město, můžu říct. Takže to mě na tom baví, všechno se mění během měsíců, možná i týdnu. A říkám, nebyť New Yorku, tak asi v Americe nejsem. A pakliže mi není 40+, tak asi bych se dokázal představit být někde v horách, třeba v tom Coloradu, jako je náš kolega. Ale těším se na i návraty do Čech, zejména teda do Liberce. No a jak to máte z toho dlouhodobého hlediska? Dokážete si představit, že tady pro ten Lasvit zůstanete, nebo ne třeba pro Lasvit, ale že tady prostě budete chtít zůstat tak jako tak? Nebo prostě někde tady vzadu máte ten návrat? Ten návrat určitě je, nevím teda ještě kam. Já říkám, že do Evropy se můžu vrátit vždycky na staré kolena. Já jsem teda ženatý, moje žena je Arménka, takže přemýšlíme vlastně o tom, zdali být někde mezi Čechy a Arménií, třeba taková Itálie. Případně si ještě říkáme, co jsme zkusit úplně něco jiného, jako je Jižní Amerika, Asie. Těžko říct, dneska se ten svět, řekl bych, tak rychle mění, že je těžký odhadovat, kde budeme za 5-10 let, natož 20 let. Takže v pozadí někde to je, ale uvidíme v průběhu let, co se vyvine. Takže zatím je to New York, minimálně další 5 let. Tak jak jste říkal, uvidíme. To byla Adam Prskavec ze společnosti Lasvit. Děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání.